Dobrý den, vítejte na webináři Feuerstein ve školní lavici a neb učíme žáky přemýšlet. Jmenuji se Helena Pravdová a spolu s kolegy z Charlie Carlin vás provedu úvodní části webináře. Tento webinář vznikl jako závěr tříletého projektu, ve kterém jsme zapojili 13 škol z celé České republiky. V těchto 13 školách vznikla centra kolegiální podpory, fungující jako inspirace a podpora ostatním školám, ostatním pedagogům, ale i rodičům. V rámci těchto škol vznikly i kroužky, kde se podpořily děti ohrožené školním neúspěchem formou Feuersteinovy metody instrumentálního obohacování neboli FIE. Co vás čeká v tomto webináři? Za chvíli přidám slovo kolegům z Charlie Carlin Jitce Peškové a Ondřeji Věnkovi Vysopalovi a ti vás seznámí s jejich metodickou prací. Jako dalším příspěvkem bude příspěvek paní doktorky Evy Váňové, ředitelky autorizovaného tréninkového centra metod profesora Feuersteina v Praze. Dále se vám představí vybrané školy se svými zkušenostmi s projektem. Co se týče příjemců a partnerů tohoto projektu, tak hlavním příjemcem byla Liga lidských práv, nevládní organizace působící od roku 2002 a organizace Charlie Carlin v Praze. Já působím ve férové škole, která oceňuje kvalitní a výjimečné školy v rozvíjení potenciálu každého žáka. Děkuji všem, kteří se zapojili do tvorby a realizace tohoto webináře a přeji vám, aby byl prospěšný pro vaši další práci. Děkuji za pozornost a předávám slovo kolegům z Charlie Carlin. Jak již říkala kolegyně Helena, tak my jsme v každém kraji vytipovali jednu školu, kterou jsme pozvali do projektu a která se stala centrem kolegiální podpory. Přičemž během prvního roku jsme vytipovali 7 škol. Některé školy jsme již znali z Charlie Carlin z minulé spolupráce skrz projekty. Na některé školy jsme se dostali díky našim kontaktům a některé nám byly doporučené již partnerskými školami. Takže do projektu během prvního roku vstoupily tyto školy, jak vidíte na slajdu. A některé školy měly Feuersteinovu metodu v kurikulu nebo ve formě kroužku již několik let. Některé školy byly naprostými nováčkami. A během dalších 2 let se nám povedlo vytvořit síť po celé České republice, kdy přiskočilo zbývajících 6 škol ze 6 krajů. A pokud byste rádi viděli jiný záznam škol, které byly s námi v projektu, tak zde nabízíme i tabulku, kde vidíte, můžete si najít svůj vlastní kraj, z kterého pocházíte a můžete si najít i konkrétní školu. S těmito školami jsme spolupracovali společně s Jitkou. Já jsem měl na starosti setkání s veřejností a Jitka se starala o kroužky. Setkání s veřejností probíhalo v různých formách. Některé školy se setkávaly s veřejností, s okolními školami, s neziskovkami, s rodiči jednou za měsíc po dobu 2 hodin. Některé školy upřednostnily delší setkávání, 4-hodinové, jednou za 2 měsíce. Náplň byla velmi různá. Některé školy se vydaly cestou šíření a podpory lokálních a ostatních lektorů Feuersteinovy metody. Například Svitavská škola. Některé školy se rozhodly, že budou šířit povědomí o metodě mezi okolní školy, mezi okolní organizace. Některým školám se povedlo, jak uslyšíte ve videích a v příspěvcích ostatních škol, některým školám se povedlo překročit hranice města, hranice kraje a dokázali metodu rozšířit na okolní města a do okolních krajů. Kromě těchto setkání probíhala i setkání v Praze, kdy jsme se setkali se všemi centry na celý den, kde jsme se snažili zprostředkovat a propojit tyto centra s našimi jinými partnerskými organizacemi. Takže například jsme pozvali zástupce jiných škol, které taky mají Feuersteinovu metodu, ale nejsou s námi v projektu. Pozvali jsme zástupce z vězeňské služby, s kterými dlouhodobě spolupracujeme a přišli se podívat, jak vypadá tento projekt. Co se nám s tím povedlo a z čeho máme radost, že se nám opravdu podařilo vytvořit síť nejen v rámci projektu, ale také mimo projekt, protože díky těmto celorepublikovým setkáváním často vznikly vazby a víme, že do dnešního dne se navzájem některé instituce navštěvují.
Kromě těchto center jsme měli samozřejmě na starost i kroužky a náplň kroužků a to bych rád využil tu příležitost, předal slovo kolegyně Jitce. Takže v každé škole, v každém kraji byly vlastně podpořeny 4 kroužky ve škole, přibližně po 5 dětech. Velkým benefitem projektu bylo to, že pedagogům byla vlastně dána dostatečná finanční dotace na časovou dotaci, jak na přípravu těch kroužků, tak na samotný ten kroužek. Protože vlastně ta příprava na kroužek je pro pedagoga velmi důležitá, je velmi důležitým faktorem, aby ten pedagog byl připravený na tu samotnou práci s dětmi na kroužku. Co se týče další velké podpory, bylo to, že všechny děti dostaly instrumenty, takové pracovní listy, s kterými na kroužky pracovali. V průběhu projektu vznikla velká potřeba dalšího sdílení zkušeností a navazování, zvyšování kvalifikace. A to jsme vlastně zažádali Ministerstvo školství a tělovýchovy o změnu v projektu. Děkujeme, že jsme byli vyslyšeni. Vlastně došlo k tomu, že byli podpořeni pedagogové, mohli chodit na inspirační semináře, které se většinou konaly v Praze, ale potom v době nedávné, v dubnu, kdy byly školy zavřené, tak jsme se rozhodli pro inspirační semináře na samotných školách v menším počtu 10 učitelů, které jsme realizovali v květnu, což se velmi osvědčilo. Dalším významným počinem bylo, že byly supervize. Tím nemyslíme supervizi, nějaká kontrola, ale supervizi v podobě podpory těch pedagogů, jestli vlastně to svoje zprostředkované učení, které praktikují na dětech, v kroužcích, provádějí správně. Dále vznikla potřeba navštěvování se mezi sebou, o čemž budou mluvit kolegové ze škol. Vznikly takové dny otevřených hodin, kdy se mezi sebou vlastně podporovaly školy a byly jedna druhé inspirací, školy, které už měly vlastně zkušenost z jiných projektů nebo spolupracovali s námi a FIE vlastně praktikovali déle, tak nabídli své hodiny vlastně školám, které do projektu nastoupily nově a ty nové školy z mého pohledu, když malinko tápaly nebo nevěděly, tak ty nové nebo ty stávající školy byly velkou inspirací. No co dál? Ještě vlastně bych zapomněla jsem zmínit velkým benefitem vlastně pro žáky bylo nabídnutí cesty, která vede k vnitřní motivaci, o které budou mluvit právě naši kolegové ze škol. Vznikla síť škol, o které mluvil Ondra. Dle našeho názoru vzniklo mnoho profesních přátelství, partnerství. A co doporučit školám, které by uvažovaly nebo stojí na nějaké křižovatce a chtějí nějakou změnu, jak z pohledu pedagogů, tak z pohledu cesty k žákovi, oslovit nějakou z našich partnerských škol a navštívit ji nebo kontaktovat nás. Děkuji za pozornost.